Ahoj děti, strana 12 je zakončena čtvrtým cvičením a to je na první pohled slovní úloha. Prosím, přečtěte si zadání. Ano, je zde. Přečti graficky znázorní a úlohu vyřeš. Pojďme společně přečíst zadání slovní úlohy. Ondra čte každý den ve své knize deset stránek. Ve středu skončil na straně 40. Na kolikáté straně bude ve čtvrtek? Aha. Otázka to vždycky řeší pravítko a kde pak máme tady. Takže potrháváme červeně na kolikáté straně bude ve čtvrtek? Tak. Zapíšeme do zápisu. Každý den přečte. To máme informaci tady. 10 stránek. Ve středu na straně. Ve středu skončil na straně 40. A já chci vědět, kde bude ve čtvrtek. Tak já musím začít, jak jde ten týden, nejdřív od středy na straně 40 tam dočetl. Takže využij tady toho znázornění. A k tomu třeba červeně takhle. 40. No a přečetl 10 stránek. Jednu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, šestou, sedmou, osmou, devátou, desátou. Takže přečetl tady takhle. 10 stránek. Tak, jak vypočítám, kde byl ten čtvrtek? Jasný, 40 plus 10, ano, rovná se, a vy to už dávno říkáte, 50. Takže je na 50. stránce vracím se k čemu? K otázce. Na kolikáté straně bude ve čtvrtek? Ve čtvrtek bude na straně 50. Tak, začneme. Ve čtvrtek, začátek věty. V, pozor, předložka zvlášť velké písmeno. V, napojujeme ze spoda. Čtvrtek, ať tam mám všechny písmena. Č, T, Čtvr, a přečtu si to ještě po sobě. Čtvrtek, č, čtvrtek, ve čtvrtek bude bu d na straně na předložky zvlášť straně, nesmím zapomenout na háček, s, t, Ně, tak a teďka ten háček, a musí tam být 50, to jsme vypočítali. Tak, tečka na konci věty. Tak, teď jsem zvědavý na řešení, ano, ano, tak, znázornění mám trošku jiné. Ono je jedno, jak, je to, jak to znázornění trošku vypadá, hlavně když pochopíme, co se tam ode odehrálo v té slovní úloze. Takže tady to jasně chápu. Je to úplně. Měl 40, přidal 10 a má 50. Já to mám malinko jinak, ale je to k pochopení také. Ve čtvrtek bude na straně 50. Výborně. No a teď se do toho můžete pustit vy.